Takže čau lidi, já vás vítám u tohohle videa a dneska si ukážeme počítač do 7000 korun. Dneska jsem nakupoval na Alze. Všechny komponenty jsou nové, včetně grafické karty. Můžeme se vyhnout na to. Jako první, tu máme procesor AMD Ryzen 5 4600G. Je to procesor, který je docela výkonný na svoji cenovou kategorii. Je to 6 jádro, má to 12 vláken, 3,7 GHz, boost až na 4,2 GHz. A má to poměrně solidní integrovanou grafiku a chladič. A jelikož jsme v budgetu 7000, tak použijeme jak chladič, tak i integrovanou grafickou kartu. Ano. Ale co jsem koukal, tak tato grafická karta není špatná. Utáhne GTA 5 na vysoké detaily na 60 fps, což je poměrně slušný. God of War na low detaily na 30 až 40 fps. A tak dále. Jako další tu máme základní desku MSI B450 Upper Max. Je to jedna snad nejlevnější deska pro tento procesor, ale splňuje všechno, co potřebujeme a vyžadujeme. Máme tady 2x DDR4 slot na frekvenci 4134 MHz. A máme tady 4x SATA, je to micro ATX a tak. Jako další tady máme mé PC case. Tato PC case je to formát ATX. Má 3 předinstalované ventilátory. A je to poměrně levná kejska. Je to kejska, která má na sloty na 2x SSD, 2x hard disk a splňuje všechny požadavky, co potřebujeme. Jako další tady máme zdroj. Tady použijeme 500W zdroj od Silverstone. Je to 80 plus gold a je to kvalitní zdroj a za 1000 je to fakt dobrá cena. Bohužel není modulární, ale s tím se holt musí tak počítat, když stavíme low budget PC do 7000. Jako další tady máme operační paměti. 8 GB RAM DDR4 na frekvenci 3200 MHz od Patriotu. Jsou ve slevě ze 700 teď. A 8 ramek nám v této sestavě do začátek bude stačit a kdykoliv se dají dokoupit. Jako další tady máme 512 GB NVMe SSD. Má rychlost čtení 2400 MB za sekundu a rychlost zápisu až 16 MB za sekundu. Má 130 TB a bohatě nám stačí. Pokud tam nedáváme nějaké velké soubory či hry, nám to bohatě stačí. A toto je naše PC sestava za 7000, teda respektive 6664 korun.